co to tady má? Co? Ty nosíš kabelku. Musím. Jaký kdo je fančmek? Já jsem vás viděl. Tak, připravte se, druhé kolo začíná. Teď. Zmrzlina je před vámi. 3, 2, 1, puste se do ní. Je to v pohodě ještě? Radku. Nemáme na zmrzlinu. Můj člověk. To je podobný, no. To je podobný. Neboj se, třetí kolo bude úplně jiný. Teď už budou samý lepší věci. Jak jsem dával ten šmoula, co furt něco neměl rád. Dejdar. To neřek, to řek tamhle nějaký hlouček. Já se s tím promluvím potom. Člověče, máme za sebou teda třetí kolo, všichni jdou dál? No to je super pohled, kvůli kterýmu tady stojíte. Vráťo, bojuj, Vráťo! Tohle to je, vždycky říkáme, když děláme takovouhle show, tohle to je divadlo všech emocí, které vidíte. Oni na začátku se smějou, když jenom soutěže vidíte to nadšení, ta zarputilost. A nakonec ten útlum. To je, ať uděláme celé to finále prostě. Tohle to, když se mě lidi ptali, jak to chutná, já jsem říkal, já jsem v životě nejedl asfalt, ale myslím si, že takhle chutná asfalt. Je tu ještě někdo z vás ve finále, kdo byste si chtěli dát? Já tam přijdu jenom my, jenom ze soutěžících. Dáte si? Jako na funkci životčicháře určitě ne. No vliv to bude mít, jak se na vás radši už bych nedával. Tak co? Šampione. Není moc dobře. Velký potlesk pro ně. Nádhera, že? Tak jo, děkujeme, Vojto. Tam je kabulka, tam je...